Strana 42, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. Tak na to si vezmeme tu tabulku těch převodů plošných jednotek a jdeme na to. 4 decimetry čtverečné rovná se 400 čeho. Tak, jsem tady. 4 decimetry čtverečné. Čili 400, to je více než 4, takže to musí být nějaká stokrát menší jednotka. Tak to jsou centimetry čtverečné. Centimetry čtverečné. 83 metrů čtverečných jsem tady. Převádím na 8300 čeho. Takže 8300 jsou menší jednotky, protože jich je více a je jich stokrát více. Jsou to decimetry čtverečné. 300 cm čtverečných jsme tady. Rovná se 3. A co? Takže 3 to znamená, že jich je méně, musí být, musí být větší. Jsou větší stokrát, Ubyly nám dvě nuly. Protože jsme to vydělili. Takže to jsou decimetry čtverečné. Tak, jedeme dál. 8000 cm čtverečných jsme převedli na 80 čeho větších jednotek, 100x větších jednotek decimetru čtverečných. 8000 cm rovná se 800 000, no těch je daleko více, takže musí být menší milimetru čtverečných. 43 tisíc decimetrů čtverečných jsme převedli na 430 čeho. To je méně, takže jsou větší metrů čtverečných. Tak, teď jsem převáděl já a jako předtím posunu tabulku. No a vy se pokusíte si přerušit na chvíli video a převést nebo spíš doplnit správné plošné jednotky. Tak, jak se vám to vedlo? Dobrý? Tak jedeme. Milimetry na něco, co je stokrát větší. Centimetry čtverečné. Decimetry na něco, čeho je stokrát více. Proto je to menší, protože to je menší. Takže centimetry čtverečné znova. Tak a teďka centimetry čtverečné. A těhlech je stokrát více, protože jsou menší milimetry čtverečné. Tak tabulku dáme pryč. Podíváme se na řešení. Ano, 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 ano. Taky, taky, taky. Jak jste dopadli vy? Povedlo se vám to? Tohle je trošku netradiční cvičení, ale procvičí to ty základní převody jednot, plošných jednotek.